Nastar, zdravím všechny pipky a pipiňáky u novýho videa. Dnešní video doufám, že bude veselější než to minulý. Určitě, že, protože tu naši chlupatici máme doma, tak za to teďka vděčně děkujeme každý den, a i když zlobí občas, tak trochu teďka je to odpuštěný, že, protože jsme rádi, že ho máme doma. Otřes, no, otřes, otřes. No, co se bude dít? Jak jsem zmiňovala v minulém videu, tak nás čeká Brno, Majáles, a já právě, že mám sraz s kamoškou, s mojí úplně prostě nejlepší kamoškou ze střední, a my, co jsme přijeli vlastně, ještě já se budu však u toho malovat, jo, protože nestíhám, jedu autobusem, jak zase jak studentice, tak musím kopnout do vrtule. Ale my vlastně od toho, co jsme přijeli z toho Portugalska, v to září prostě, tak my jsme se pořád neviděli, protože ona je jakoby tam od nás, od Olomouce samozřejmě. A my jsme se, co jsme tak, jsme ještě zase v Olomouci ani nebyli, ne? Byli jsme v Olomouci, tady jsem, nemám štěteček. Vyloženě v Olomouci jsme jako nebyli, a kdykoliv jedeme jakoby tam k nám ten směr, tak vždycky prostě jsme hlavně s rodinou, že prostě. Takže vůbec jako nějak jsme nebyli schopní se tady za tu dobu nějak domluvit, no a ona vlastně měla přijet nějak před 14 dnama k nám, a nějak to prostě zase nevyšlo. No a nakonec mě psala, že to prostě uděláme jinak, že má dva lístky jako na Majáles, a že si prostě uděláme jako babinec v Brně, že si dáme takhle jakoby sraz na půli cesty, ať už to jako konečně prolomíme, a že bychom si tam dali jednu noc v Brně, zašli na Majáles, má tam být Evička Farná, Ben Kristovao, že, tak na Evu Farnou to jsme pařili, tyho, v nakovárně, v Horce, ty vole, úplně to byly časy na, ze střední, na střední, takže... No a hrozně se těším, protože jednak na ní se těším, a hlavně ona sebe vdávat, a my jsme vlastně na střední, že, když jako holky mají takový ty, jak si vždycky, víš, mluvíš o té budoucnosti a to, tak jsme si vždycky říkali, že až se budeme jako jednou vdávat, tak prostě si půjdeme jako za svědka, že prostě přesto nejede jako vlak, ne. No a ona mi opravdu byla za svědka, a teďka se bude vdávat ona vlastně v červenci, tak zase půjdu za svědka já jí, tak se těším, až proberem prostě svatbu a všechno a tady ty hezký věci. Takže jsem taková jako fakt natěšená na ní, no, fakt jsme se neviděli prostě dlouho. A my to máme tak, že my jako si nepíšeme úplně jako každý den, ale prostě když se vidíme, tak se vrátíme zpátky na tu střední a prostě pindáme, a je to takový prostě jako fakt přátelství, který jako se roky tak hezky drží, tak se na ní moc těším, no. Nebudu pindat, jedu autobusem, nejedu vlakem, nějak mi to tak hezky vyšlo. Ona jede, myslím, vlakem, tak jsme si se tomu smáli, že to budeme mít úplně fakt jako all in, jak studentky nějaký, úplně zpátky do studentských let. Takže máme tam někdy nějaký hotýlek zabukovaný, kousíček od nádru, ať všude dojdem pěšky. A budeme určitě, vezu nějaký vínečka, určitě něco se popije, že jo, takže to bude veselé, no. Jdu se domalovat, usušit si hlavu a vyrážím. Tak, dojela jsem, jasná zpráva, děcka, to byla jízda smrti, jako, autobusem už nejedu. Autobusák ten měl jako úplnej šulin, jako. Já jsem se bála, furt tam telefonoval, furt něco pičoval. No, takže šílený. Takže příště asi spíš vlakem. Zpátky mám tak jako úplnej teda lístek, jakože na autobus, tak ale příště asi už jako studám vlakem nebo něco. No a teďka akorát jdu k Vaňkovce, tam mám sraz s Jarčou. Se mi tady kufr jede. Tam mám sraz s Jarčou a budeme se ubytovat na hotel. Já se vyčurdím a budeme asi rovnou ten Majáles, no. Dáme někdy po cestě asi nějaký obídek nebo něco, protože budeme hladoví, nebo já teda jsem hladová. A budeme tam, takže prostě úplně v pohodě, žádný stres. A chcem si pokecat pořádně, že jo,
jsme se neviděli 1000 let, takže... Mařena Růžová jede, ty vole, tady. Dneska to je kino. No, takže jdu se s ní zhledat. Oh, dorazili jsme, jasná zpráva, zhledali jsme se z Jaruš. No a udělám tady room tour, tak jsme akorát dorazili právě už tady do hotelu. Vezmu vás hned na nejdůležitější místo, kde je samozřejmě záchod a koupelna. A tady dívejte, jak je tady naarančovaná krásně. To je moje BFF ze střední, toto. No, mám tady Jarušku, tady budeme hezky chrupčít. No, máme to tady takový prostě skromný, ale hezučky. Hezučky to tady máme. Myslím si, že úplně naprosto dostačující. No, teďka tak nějak se jenom trošku jako schladíme, protože země chčije. Tam prostě jako velké město zas, šrumec, hruza, děs, vymotace. Ve Vaňkovce tam mě málem na mě poslali exekutory, se tam platí 10 korun za záchody. Já jsem tam vletěla, protože jsem měla chcaní, tak jsem tam vletěla. Pani, kde máte lísteček? Říkám, ježíš, jaký lísteček, že, pane bože, co? No to ještě platí 10 korun. Říkám, je, no tak já to jdu zaplatit. Tak jsem tam u automatu, že stepovala, chtěla jsem jí chcát. No, jízda autobusem, to byla jízda smrti, pán asi jako klimatizací, jako nic, takže jsou splavená. A tak se dáme trošku jakoby tak nějak do klidu a vyrazíme tam za Beníkem a za Evičkou se podívat, no, naši kamoši, že? Kde máme toho Bena? Žaru, kde máme toho Bena? Jsme tady, Beník už by měl hrát, aby ho nevidíme. Jsme na špatné stage asi. Musíme najít tu správnou. Dělej co tě baví, svéma co tě baví, starý, mladý, nic tě nezastaví. Koleku sweet jelly lifestyle. Krásné, dobré ránko, děvčata. Hele, děcka, jsem včera absolutně vůbec nic netočila. Jakože jsem byla prozíravá a GoPro jsem jakoby na ten majáles ani nebrala, protože tam byl strašný kravál, úplně, víš co, milion lidí a to. Takže tam jsem tak jenom udělala pár záběrů jakoby od Evičky a Beníka jsme stihli asi jenom 2 nebo 3 písničky. Takže my jsme se hodně zasekli celkem tady. Jsme ještě prostě kecali, jsme se neviděli jako fakt moc dlouho, takže jsme sedli a hned jsme kecali, pak jsme si zašli na jídlo a šli jsme tam. No, než jsme Beníka našli, že tam prostě bylo těch stagí několik, takže jsme stihli asi 3 písničky, ale teda úplně čumím, jakou má jako Ben Kristoval základnu, tyjo, to bylo úplně, jako úplně super atmoška, fakt to bylo skvělý. No a na Evičku jsme už chytli i lepší místa, jsme se tam posunuli jakoby víc dopředu, takže to bylo úplně super.
No bylo to hrozně jako fajn, děcka. Jako živá hudba, ta je úplně jako nepřenositelná, fakt to je jako prostě vždycky ten zážitek úplně jako něco jiného, než když to člověk poslouchá ve sluchátkách. No a prostě úplně super, no. My máme z Jaruš Evičku hrozně rádi, my jsme na ní jako vyrostli, pařili jsme na ní a úplně jako fakt je hrozně hezká, tyjo, slušelo jí to. Já úplně jsem tam, právě jsem musela jakoby zase v oči slou, protože prostě ta Eva vyšla na pódium, ne, a za mnou tam už slyším prostě, ježiš, jaký má kalhoty. Tak jsem si tak v duchu řekla, ty ničo, až tam předvedeš to, co ona, ta tam nechala tělo i duši, tak pak ty prv kritizuj kalhoty, jo. Evička to tam, ty vole, úplně prostě skákala, lítala po pódiu, prostě nechápu, kde bere takovou fyzičku, úplně jako neskutečná. Nejvíc prostě milá, taková přátelská, fakt jako hrozná simpoška. Takže úplně jako nebylo to vůbec žádný zklamání, jako takhle ji vidět naživo. A i ty písničky, že ona má takový jako hezký poselství v těch písničkách a k té písnice jako mi něco řekla, takže fakt to bylo úplně super. Takže to je, jsem si říkala, ty lidi jsou takový kundy prostě, jak hned jako musí jo, něco sepsout, kritizovat jako a to. Ona si tam sama ze sebe jako několikrát udělala srandu a to. Takže, ale ty lidi prostě, ty jazyky mají tak nenechavý, tak prostě furt musí jo něco, ne? Tak úplně jsem se na tomhle tím takovou chvilku zamyslela, že prostě jako fakt nevím, kam ten svět furt tady s tím neustálým kritizováním, ty vole, tady s těma hovnama, kam to jako spěje, no. Takže to jsme si užili. No a pak jsme šli akorát jenom si koupit nějaký drobnosti, jakože do obchůdku a šli jsme sem a fakt jsme zase už klebetili, že vinečko a to trošku mám nekřáplej hlas, jako koní pásek. Ale jako dobrý, no vždycky, když jsme byli s Jaruš spolu, tak jako to bylo v alejích, nabili to pomalu, to jsme vždycky, jako to byli jiný party hard. A včera jsme tak nějak usoudili, že asi stárneme nebo co, no, dali jsme si vinečko a šli jsme spat. Ale bylo to jako fakt super, no, takže teďka se jdeme akorát nasnídat. A nějak máme tady check-out asi v 11 a oběma nám to jede kolem 4:30 nebo tak nějak, takže to no, takže si tady jdeme pak někam ještě na obídek, někde posedíme, dáme kavčo a taková jako pohodička, žádný štrachání, nikde nic, no, takže... Takže tak, každopádně ještě teďka, jestli se koukají všichni, kde mě tam včera zdravili a fotili se tam se mnou, tak jenom vás chci pozdravit všechny a poděkovat, že jste se jakoby za mnou, mě přišli pozdravit, jak jsem jako říkala, že to je vždycky hrozně milý, když ti lidi přijdou a to. Tak fakt děkuju, bylo to jedno milejší setkání vedle druhého a bylo to super, že jste se taky mě přihlásili a že jsme mohli prostě si tam prohodit ze 3 slova, dát fotku a tak, no, takže vás všechny pozdravuju, všechny, se kterýma jsem se viděla, no a my jdeme to žrasou. No, my jsme se vyprdelkovali z hotelu, tam vlastně byl v 11 hodin check-out a oběma nám to jede zpátky až nějak kolem 4:30 nebo tak nějak. Takže jsme si tady zašli na náměstí, do takové italské restaurace, dali jsme si obídek, že Jarunko, tak se tady nás směje hezky, já už si dala risotko, já jsem si dala salátek, koleslav, ten mám ráda a je to tady hrozně fajn, taková jako pohodička, atmosféra, koukáme, tak tady čučíme na lidi a pindáme. Takže máme takovou ještě pohodu, no. Takže jdem baštit, máme hlad. No, nedlábli jsme si fufíky, tady jsme byli v restauraci Piazza, přímo u brněnské dominanty, nevím, jestli to tam bude vidět. Ano, tento krásný pit, ten nás tady úplně obohatil, že, Jaru? Jsi obohacená. No, jdeme se tak jako ještě projít jenom a už pomalinku půjdeme obě na autobusák. Jaru jede směrem Morava, já jedu směrem Jižní Čechy, takže se rozdělíme a rozloučíme se. No. Musíme si to zopaknout, bylo to úplně super, tak se zase musíme domluvit a něco vymyslet. No. Takže tak, my jsme se s Jaruškou rozdělili už. Jasný, trouby tady na pozdrav, pěnění. No, my jsme se rozdělili před hodinou a půl s Jaruš a
Já jsem si tak zaprtala na zastávku, že krásně mi to vycházelo, ještě jsem si byla vyčůrat ve Vaňkovce. No a přijdu tam, že já teď jako říkám, ty vole, nevím, jestli jako jsem správně, že? Tak jsem tam viděla nějaký týpky, říkám, hej borci, já vůbec nevím, jestli jsou tady správně, říkám, jako potřebuju do Budějek na autobus, jo, my taky čekáme na to. No a v tom mi cinkne zpráva, že bude mít autobus 60 minut zpoždění, takže jako úplně super, teď tam žádná lavečka, nic, protože to tady jede z nějakého dolního nádraží, prostě mimo ten autobusák. Takže prostě tady sedím teďka jak pipinka hodinu a čekám na autobus. Ale tak uteklo mi to, no. Jsem si nahrávala s kamoškama, s Baluem, hlasovky a to. Tak mi to uteklo, tak za chviličku by mi to mělo jet. Tak jako se těším, fakt zase na jízdu smrti, ty vole. Naposledy jdu autobusem, děcka, fakt otřes. Doufám, že ten pičus zase jako nezapne klimu, jako fakt je teplo. Dneska je celý den pen nádherně, krásný počásko. A doufám, že ho zase jako napadne jako nepustit klimu jak předtím, jo. Tam mě se chtělo jenom jako blade už v tom autobuse, mě bylo jako blbě, vydychaný vzduch. Lidi tam pomalu ty vole onlívali, jo, úplně jel jak ocas ty vole, tak doufám, že jako to bude lepší cesta zpátky, no. Když už tady musím hodinu na ten zázračný autobus čekat, no. Já vím, že za to nemůže, že prostě zase zaseknu někde v zácpě. My když jedeme do Brna, tak vlastně vždycky pravidelně stojíme hodinu v zácpě, jo, takže vím, že tako v tom je nevinně, no, ale tu klimu by zapnout mohl. No, koupala jsem si časák, vždycky jezdím s knížkou, vždycky jezdím všude s knížkou prostě a teďka říkám, nebudu si ji brát, vždycky si všude tahám knížku, pak oni nevytáhnu a dneska by se mi hodila, no, tak jsem si koupila nějaký časopis, nějaký Epocha nebo co, 11 konspiračních teorií z Hollywoodu nebo co, no, tak si budu číst konspirace a doufám, že nějak dojedu, no, takže už se tam jdu pomalinku, vidíte tady na zastávku, a uvidíme se asi už doma. Dojela jsem, jasná zpráva, ale nedojela jsem prosím pěkně do cílové stanice. Skončila jsem tady v Jindřichově Hradci, že prej už prostě mu to nejede, že jako už nikam nedojede. Já mám si prdel. Ano, štěstí má mě. Mě psala, že jede jak pičus ten borec s tím, že tam neklimu, že tam je úplně naplití ten vzduch. Ne, ale já jsem fakt úplně rozpor, jako spořená. No, tak já jsem si myslel, že ji jako překvapím, že prostě to ne, ale já jsem nevěděl, kde je. No tak jsem dojel do Třeboně, tak jí píšu, tyjo, kde jste, prostě že a to. No a ty mi píšeš, že někde prostě v prdeli, ještě před Jindřichovým Hradcem, říkám, tyjo, do Jindřichova Hradce to mám ještě asi 20 minut, ty vole, tak to zvládnu, no. Jo, tak no, akorát přijíždím semka, hledal jsem ještě teďka stanici, před chvilkou se zastavil. Hledám stanici, kde máš zastavit, víš co? To byla náhoda, aha. No a teď jsem prostě jedu a tady nějaký sídliště prostě mi to napsalo. No tak jedu a najednou vidím takový autobus, tak jsem zpomalil, říkám, ty vole, je to on, není to on, že? A už se tady říkám, a to byla ta zastávka, zaparkuju tady. A teď vidím ňuňu, že prostě. No, štěstí na světě, prostě princeznička si pro mě přijel. Víš, co mi psali na WhatsApp, že já jsem furt pičovala, že to je prostě vedro a že už jsi domů, že už jsi za něm a on si pro mě přijel, manžel. Nejhodnější na světě, on takovýho hodného chlapa, že to, no tak ušetřil mi tak hodinu cesty, že ještě. Strašný jako, fakt to. Spařená sup. A to nejenom, že si pro ní přijel, ale on prostě dělá i reklamu na pipínění všude, kde chodí. Oj, tady má mají bublíčáka, jo, ano, no. Francouzský polibek. Tak jdeme domů. No lásky, tady jsem dostala, svět je zase v pořádku. No děcka, autobusem jsem měla naposledy, jako fakt zlatý vlak. To bylo hrozný a prostě jsem se s tím borcem bála jak svině. Přijel ten úplně stejný, takže klimoška zase jako nejela. On tam teda otevřel okno, já jsem to pochopila správně, tak mu to asi nešlo, ta klimatizace. Ale tam byl vydychaný vzduch, mě se dělalo blbě, teďka už je ty zatáčky, on to řezal, teď spěchal asi, aby dohnal ten skluz, ne, hodinovej. Skluz? Byl bez skluzu? No, tak já tam úplně smrt v očích, že ty vole, já už jsem tam sepisovala ty vole závěť jako, že už jako prostě to, hotovo všechno, hotové vyřízené. Hotovo. Jo, bylo mi teplo, prostě fakt nepříjemně, by se neutíkalo to cesta, úplně fakt jako šílený, no, takže já bys nechápu, že takovýhle dlouhý trasy jezdí o takovýhle jako pidi busy, jako to je prostě, já myslím, že jezdí o takový ty větší, jak třeba student agenci a to, by to bylo přes student agenci, ale nějaká jako jiná, nevím, značka, firma, nevím, co to jako prostě bylo, ale ty vole, ne. Udělím reklamu, to je nějaký United Buses, ty vole. No, ne, strašný, strašný. Jako, já jsem nad tím co dobu přemýšlela, jako hustý, že vlastně, když jsem byla malinká, tak takovýmhle nějakým autobusem bez klimatizace jsme jeli do Itálie, děcka, do Itálie prostě s mamkou.
A nechápu, jak toto jako vůbec ty naši rodiče a my jako malí, jak jsme to jako tohle to dávali prostě to. My jsme úplně držáci, jako mé držáci. No, ale samozřejmě komfortní doba, že člověk si na to zvykne, na ten komfort a toto prostě není pro mě. Já se za to vůbec nestydím. Já se za to fakt nestydím, že jsem prostě princeznička, prostě rozmazlená a jsem úplně šťastná, že si vůbec to můžu dovolit být taková rozmazlená princeznička, protože mám úplně takovýho chlapa, který prostě mi to dopřeje, abych mohla být rozmazlená princeznička. No, takže to je takový hezký. Už dost. Jinak jako byl mi frňák nahoru. No, takže úplně, tyjo, jsem se chvilku vyvětrala, úplně už je to jako lepší. A finally home, go home. Hurá, hurá. Tak, máme tady další den, no dobrý den, paní, máme tady další den. A dneska, teďka akorát si jedu pro balíček, mi cinknul dneska z bio, juhu. A už tak asi už to tak asi extra nebude nic dít. Dáme si asi unboxing a dám si sama dneska večerní rutinku, protože vám musím říct jeden objev Ameriky, bez kterého nemůžete žít a který vám změní život. Takže to si dáme dneska ještě odlíčení a večerní rutinu. Povědneme si trošku vypinění kosmetičce, že jo? A nějak to video ukončíme, no, takže jdem si pro balíček. Máme to tady bio, na nás čeká. Milujeme příchod a rozbalování balíčků. Tak, děvčátka, už jsme doma, jdu se tady snažit dostat do té krabice a mrknem, co tam máme. Tak, už to tady na mě skáče, jdeme na to. Tady asi tuším, co to asi bude. Já jsem si tam brala minule takovejhle krásnej svý, on je fakt ale nádherný, krásnej se mi sem úplně hodí. Já jsem si ho brala právě minule tady v té bílé barvě, trošku ho mám nějaký špinavý, ne, tam je ta svíčka, tak to je takový hezký stín. Ale brala jsem si ho minule v bílé barvě a úplně se mi jako fakt líbilo, tak jsem si ho vzala ještě v té šedé a budu si to tady hezky tak střídat, vyzdobím si to tady jak svíňa, to bude úplně tady jako můj koutek, to tady bude úplně můj koutek snu, to bude lepší naopak, že? Jeden pověstit a druhý to, no nějak si to naaranžuju, to se nemusíme bát, že jo? No, takže takovejhle krásnej svícínek tam pořídíte. Každopádně hned z kraje do vás sypu, pokud budete chtít si něco koupit na bio, tak máme tam slevu. Slevu, zas vám to tady říkám, podpultová informace, už nám sleva běží, 17% s kódem PIPI, 17, sleva jak Brno. Teď jsem přijela z toho Brna a mám slevu jak Brno na bio, takže slevu můžete využívat. A jdeme si podívat dál. PIPI 17 kód, jo? Ještě jenom, abyste teda věděli, že tím nákupem vlastně i podporujete mě, protože nějaký bakšiš z vaší objednávky jde i mě do kapsy, takže moc děkuju. No, ale máme tady kokosové čipsy, ty mě tam zaujaly už jako déle, tak tentokrát už jsem jim neodolala. Kokosové čipsy pražené. No, pak jsem tady vzala kafičko od téhle značky, to minule nám hrozně chutnalo, bylo to taky to kafe direct a bylo to nějak Machu Picchu něco, když tak jsem honím vám sem fotku a ta káva byla fakt skvělá, káva je mňoučká taková a nebylo mi z ní výjimečně blbě, takže jsem vzala na zkoušku zase jinou příchuť. Pak tady mám klasika kvítok, na bio si můžete pořídit i kvítok. Vzala jsem si komplex ceramidů, naprosto geniální sérum na suchou pleť, fakt jako skvělý sérum, za sebe ho úplně doporučuji, já si myslím, že už jsem o něm jako mluvila víckrát, takže tady vůbec není co řešit. No, co tady máme dále? Helejte, dělám si zásobu tento měsíc vitamínku, protože vitamíny nějak už mi došly. Vzala jsem si vitamín C, beru od tyhle z té značky Terranova, je to britská značka a jakoby ty vitamíny jsou fakt skvělý. Na bio prakticky beru vlastně vitamín jenom od nich, mají tam širokou fakt škálu, prostě co vás jako napadne, prostě všechny možný vitamíny na všechno, takže klidně mrkněte, bio
je vlastně jakoby výhradní dovozce, takže jsou za úplně jako super cenu, ty vitamíny, a jsou kvalitní. Dávají si prostě, já jsem o nich si o té značce četla, o té Terranově, je to britská značka, dávají si fakt záležet na tom, pardon, na tom procesu té výroby, ta vstupní surovina je prostě vždycky z kvalitních zdrojů, takže jakoby tohle z té značce fakt věřím. A minule jsem si tam právě brala brusinky, které mi ten močák fakt zachránily, začala jsem to brát krásně, mi to odeznělo, takže beru jsem si, jako magnésko jsem měla, všechno možný, jako, takže na bio brám fakt tu Terranovu, takže takovej tip ode mě, kdybyste chtěli si udělat zásobu vitamínku, tak tady tyhle ty vitamíny jsou kvalitní a jsou za super cenu, jo. Když bych to třeba měla porovnat jakoby s Goody, kde jsou ty vitamíny taky super, jsou třeba v liposomální formě, ale ta cena prostě, já tu cenu jakoby chápu, jo. Já prostě vždycky se tam bavím se Standou a prostě vím, jako tam, co zatím všechno je, ale prostě chtě nechtě dát litr za vitamíny, prostě za jednu skleničku, kterou se zubeš tady za 14 dnů, je prostě jako, jsme normální smrtelníci, že jo. Takže kdybyste chtěli alternativu jakoby kvalitní a cenově dostupnou, tak mrkněte na Terranovu, na bio. A pak tady mám, jestli vám něco říká Nutrikosmetika, tak jsem si vzala kyselinu hyaluronovou jakoby v tabletkách, že to je úplně super údajně, budu úplně nádherná hvězda, už jako nic víc nebudu potřebovat, no, takže jsem si vzala ještě hyaluronku poprvé v životě, to chci zkusit, no, takže uvidíme, já si myslím, že tady už jako co tady máme dále, co se nám to tady, kvůli a Coconut Twister, tentokrát jsem zase teda zhřešila, vzala jsem si zase od Lifelike Twister, tentokrát kokos, takže jsem na to velice zvědavá, nemám tady lžičku, jinak bych to hned okoštovala, no, možná si pak donesu a dáme si rychlo ochutnávku. Tady máme ještě bez tak nějaké vitamínky, jo, a to je glukosamin, ten jsem si vzala na podporu na kolínko, aby se mi krásně chodilo, aby mi to šlapalo na těch procházkách, až zase budu chodit tam ty o 20 km, nebo kolik jsem to tam nachodila, 15 km hledat bublinu, tak to se mě bude hodit, jo. No a pak jsem tam teda pokukovala na Sonetor, jakoby úplně jako kápo, co se týká koření a různých sypaných čajů a syrupů a všeho. A je pravda, že já jsem který si den donesla domů pepř, a mi říká, ty, ale to je nějaký čínský pepř. Já říkám, Ježišmarja, je fakt, že teda prostě chytnu kmín, chmitnu pepř, něco v regálu. A je fakt, že u toho koření jsem to úplně nestudovala, takže beru sázku na jistotu, vzala jsem pepř, kmín a příště vezmu asi i nějaký další jakoby věci, no, ať to máme takový hezký český, nechceme žádný turecký, čínský a prostě nevím co koření, že jo. Tak já si myslím, že to je všechno, to tady ještě pohrábnu, mám tady úplně zásobu krásnou. Zásobu čipsíku, nemusíte se bát, čipsíky jsou kompostovatelné, můžete to klidně dát do půdy, ono se to krásně rozloží, přírodní, všechno, prostě bio, že jo, bio by si nevzalo na triku nějaký, no hned je tady jeden navíc, bio by si nevzalo na triku žádný takovýhle jako věci, no. Tak, to máme tady, tak všecko hezky pohromadě. Já si to jdu nafotit, jdu si to natočit, jdu to tady poskákat, potřebuji pověsit prádlo, trošku to tady povysávat, trošku jakoby nějaký menší uklidáme a sejdeme se v koupelně, jo? Takže hezký na značky. Koupelna někou úplně extra velká není, ale myslím si, že se tam vejdem. A dáme si večerní rutinku a sundáme tenhle ten krásnej obličej. Tak děvčata, jdeme na to, dlouho jsme tady neměli žádnou rutinu, žádnou skincare, dlouho tady nebylo takový vyloženě pipinění, takže dneska si to dáme si večerní rutinku a rovnou vám ukážu v akci prostě nějaký věci, které jako bez kterých ode dneška, od tohoto videa rozhodně nemůžete žít. Helejte, já si první odličím oči. Ty si vždycky odličuju jebovým olejem, úplně naprosto geniální záležitost, já si myslím, že tu u mě znáte, ten už vypadá jakoby hrozně, používám olej z Goody, vezmu si k tomu takovej jenom jakoby on už je zašitovaný, jo, už to je prostě, to se už nedá vyprat,
po milion používání, tak vypadá špinavý, ale je čistý. Dám si tam vlastně trošku toho jojobáče, mám ten tampon vždycky namočený, jenom to chvilinečku přiložím a krásně to stáhne. Děcka stáhne to i voděodolnou řasinku, stáhne to prostě fakt jako linky, i voděodolný linky, všechno. Takže je to mnohem lepší než nějaký jakoby dvoufázový odličovač, nevím, od Nivea nebo něco, jo, ta jojoba je čistička a na Goodie stojí nějakých, tyjo, necelý 300, 290 korun a vydrží to úplně nejdýl to balení, protože nedáváš si toho moc, takže úplně za mě geniální záležitost, takový malý tip pro vás, kdo třeba to ještě nezná. No, hezky to jde stáhnout, vidíte, já to na sebe totiž moc nevidím, tak doufám, že jako z toho něco uvidíte. Trošku úplně nemám jako pleť v kondici, jo, protože perioda, známe to, takže dneska se tak jako odhalím úplně jako do surova, do úplně jako do nehezkého mého módu. Ale to úplně se nepez, já vám musím ukázat, co prostě jsem objevila. No, oči máme odličený, tak jdeme na zbytek obličeje. Já se přiznám, že si ráda odličuju jakoby oči samostatně, nemám ráda, jak se to šudla, ta řasenka a to prostě po celém obličeji. No a ukážu vám tady v akci, teda takovejhle ten gel. Je to fíkové želé od Ere Perez. Tady jsem to ukázala blbě. Od Ere Perez mám to z bio a je to teda naprosto geniální. Je to teda jako, co si budem vykládat. Levný to úplně není, ale kdo jakoby se rád rozmazluje, tak si myslím, že budete úplně nejvíc spoko. On je to takovej prostě jakoby fakt gel, želé. A vlastně potom, když si to... Když si to potom stahujete tím ručníčkem, tak ono se to promění v takový mejdlíčko, nebo takový mlíčko spíš. A úplně nádherně to sundá veškerý make-up, úplně všechno, jo. A jako velký nánosy, takže úplně to krásně funguje. Tak, já si to hezky stáhnu. Děcko, představte si, že make-up eraser, tady tyhle ty ručníčky, v Česku a na Slovensku končí. Teďka to je taková čerstvá novinka, tak jestli na ně ještě někde narazíte a chtěli byste je, tak určitě neprohloupíte nebo neváhejte, protože už není šance si je koupit, no. A jsou naprosto skvělý, já je úplně miluju. No, tak, jsme odlíčení, to byl ten klik od Ere Perez. Mimochodem bio, připomínám 17% sleva s kódem PIPI17, na Goodie máme non-stop kód PIPI5, 5%, tak když budete chtít si něco pořídit, tak aspoň budete mít nějakou slevičku. No a teďka bych vám tady ráda představila, já jsem si na ní dávala trošku čas, já jsem vám o ní chtěla jakoby říct víc, ale říkala jsem si nejdřív si jako pořádně vyzkouším. A je pravda, že jestli bych asi měla vyzdvihnout něco ze skincare, jakoby z Goodie, tak je to tahle ta pěna. Děcka, ta se neskutečně povedla. Asi kdybych úplně jako měla říct jako ze skincare, z Goodie, co vybrat, tak tohle to jsou za mě dva nejpovedenější produkty. Tonikum od Katky Routové a ta pěna. Naprosto geniální záležitost. Já bych hrozně chtěla udělat porovnání proti lobej, prostě versus lobej, protože tady tohle to mně přijde úplně jako nebe a dudy a určitě pokud třeba byste jako máte rádi třeba lobej pěnu nebo používáte celkově jakoby na čištění pleti pěnu, tak rozhodně vám říkám, že ji zkuste a nebudete rozhodně jako litovat, fakt je skvělá. Samozřejmě nemůže všechno sedět všem, o tom žádná, určitě se najde někdo, komu nesedí, ale teda já nejsem pěnový nadšenec, jo, já jakože čistící pěny moc nemusím, já úplně miluju odličovací balzámy, odličovací prostě spíš jako krémy, čistící a takový. A ty pěny moc nemusím, ale teda přiznávám, že ten si toho dala hodně. Ale přiznávám, že tady ta pěna jako fakt je úplně geniální. Mně právě, že lobej moc jako nesedlo. Já jsem... Mně přijde, že to tak prostě taková, kdyby jenom jako namydlená voda, že se to tak prostě jenom jakoby šudla po tom obličeji a moc mi to jako nesedlo. A tady tahle sta teda... to je fakt jako neskutečně povedený, takže když budete mít čas, chuť vyzkoušet, tak určitě tu pěnu tady tohle vyzkoušejte. Tak hezky si to sundáme,
Ona krásně ten obličej vyčistí, zatáhne pory, ten obličej není takovej ten napjatý, fakt jako je to příjemný, no. Pak tady mám ještě odličovací pěnu od Hey, Heyik Organic. A ta taky není vůbec zlá, dala bych ho asi na druhý místo, asi bych dala Woody, tady tu Hey a potom Lobej. Takže ta taky není jakoby zlá, ale ta Woodiácká teda ta se povedla, to musíme jim to dát za pravdu. Gudiákům, ale třeba mám tady ještě odličovací mlíko z Gudy a to bych třeba řekla jakoby za sebe, že třeba to zlobej je naopak jako lepší, jo. Takže teďka si možná trošku seru do vlastního hnízda, ale je takový víc jako hutnější, nějak prostě mi tam nesedí ta vůně, nevím, jestli ho nemám nějaký třeba žluklý nebo něco, i to se může jako stát, ale... Gudiácký lobej třeba odličovací mlíko mi přijde mnohem jakoby lepší, no, ale já tady toho mám na odličení jako hodně. Tak a teď přichází na řadu úplně obrovská bomba. Jestli si pamatujete, v nějakým posledním unboxingu jsem rozbalovala tuhle tu kosmetiku Q&A od Katky Zrkadielko. Katka Zrkadielko si rozjela e-shop, jmenuje se to skinov.sk, posílá i do Česka, nemusíte se bát. A má tam tuhle tu přírodní kosmetiku. Jsou to angláni, jo, k složení všecko, úplně to vůbec jako, to je krása, to se nemusí vůbec řešit. Jediné, co mě teda moc nezaujalo, jsou obaly. Ale děcka, toto jako Katka objevila jako Ameriku, vám říkám. Tohle sérum s vitaminem C, jakoby tak s klidem Angličana říkám, že to je jedno z nejlepších C-ček, který jsem vyzkoušela a že jich jako fakt bylo. Takže já jsem si to dala úplně jako večer na pleť, že to jako vyzkouším. Hej, děcka, ráno, ta pleť úplně šťavnatý jablíčko, krásně zatažený pory, nebyla vysušená, prostě úplně jak kdyby ráno fakt staneš a ta pleť absolutně nic nepotřebuje. Já teda jsem jako sušenka. Mám tady ještě tohle z toho jakoby tonikum s kyselinou hyaluronovou a myslím si, že tohlensto a to v kombinaci s tímto a ještě s tím krémikem je úplně jako dokonalý kombo. Nemusíte se bát, není to žádný high-end, ta kosmetika je cenově dostupná a říkám vám, jako, že až třeba vám bude jako něco docházet nebo něco, tak určitě fakt mrkněte k týkace na skinov.sk, to má a určitě to vyzkoušejte, fakt si myslím, jako, že mi poděkujete, protože já jsem z toho byla úplně pav. Víš co, člověk to prostě miluje, že já jakoby, si nedělám skincare, že bych jako prostě, já si to tak dávám takhle, jo, trošku. Já si nedělám skincare proto, abych to bojovala s vráskama, nebo tady bojovala nějak s těma jebákama, prostě menzes, klasika, brada, to jede. Jo, já fakt jako s ničím nebojuji, já prostě mě skincare baví, že to je takový příjemný prostě rituál večer, že jako prostě takový příjemný zakončení dne, sundám si ten obličej, takže pro mě je to fakt jako paráda. A víte, že já jsem do toho propadla a vyzkoušela jsem toho mraky. Samozřejmě neříkám všechno, ale prostě vyzkoušela jsem toho mraky. Takže už jakoby se málo kdy děje, že bych z něčeho byla úplně jako wow, úplně řeknu jo, hele, tohle to je super, to je dobrý, a nebo tohle to ne, to mi nesedlo. Ale tohle, to Q&A od té Katky mě opravdu vystřelilo z trnek, děcka. Takže jestli fakt za sebe můžu doporučit, to C-čko si tam určitě hoďte. Já nevím, jestli to bude jako tak vidět v přímém přenosu, ale fakt jako, fakt mi poděkujete. Vždycky tak říkají ty influencerky rády, že poděkujete mi potom, nebo tak nějak, poděkujete mi potom. No, to sérum je takový jakoby spíš krémový, ale nemusíte se ho vůbec bát, jo, je úplně jemňučký, vůbec jako na té pleti, no prostě na té pleti to je úplně geniální. Já fakt jako... ten ráno po tom C-čku, ten výsledek je úplně skvělý. Samozřejmě si ho můžete dávat i přes den. Já si ho dávám jakoby spíš na noc večer, ale děcka, to je taková paráda. To je jako úplně. úplně. No a na závěr tady mám tenhle ten krémík od stejné značky. Myslím si, že to spolu úplně krásně jakoby funguje, krásně to se to doplňuje. Já totiž vždycky, když si dám něco na pleť, tak já jsem prostě hned suchá. Já vždycky tady mám jako na bradě takový úplně hezky vysušený místo, to úplně jako je klasika. To mám vždycky, se mi tam dělají takový ty šupinky a to.
Takže fakt potřebuju krém jako vždycky, jako aby tu pleť trošku, jako aby se ta pleť nebaštila. A málo který to utáhne, jo. Zbytek mám jako by tak v pohodě, no, ale vždycky ta brada je taková jako vysušená. No, takže si dám tady tohle. Ještě si teďka používám, mi dala k tomu Katka i oční krém, taky s vitaminem C. Tak ten teďka si taky dávám. Tam úplně jako nějaký wow efekt jako nějak nevidím. Jediný co, tak já mám hrozně jakoby citlivý oční okolí, takže já cokoliv si dám prostě na oči, tak mě to hned pálí, ty vole svědí, úplně bych zešílela. A tohle mi teda díky bohu nic nedělá, jo. Takže ho teprve zkouším. Vyloženě wow efekt jako zatím ještě jsem nepozorovala, ale vzhledem k tomu, co dělá tamto C-čko, tak věřím, že tohle bude taky jako dělo, no. Takže děcka úplně jako paráda, takže musela jsem vám to říct, nemohla jsem si to nechat pro sebe a určitě jakoby jednak tu Katku podpoříte, víte, že já jsem jako, mě vlastně Katka všechno naučila, já jsem se prostě doufázový čištění pleti všechno naučila u ní, na co je kyselina hyaluronová, na co všechny ty séra, co používat na suchou pleť, jaký je rozdíl mezi suchou a dehydratovanou pleti, já to všechno prostě vím od ní. The Ordinary, Emma Hardy a tady ty všechny věci prostě mám nakoukaný od ní, ona prostě jakoby v té kosmetice je fakt master. A jestli by měl někdo mít e-shop s kosmetikou, tak je to právě ona, takže je na začátku, určitě budu ráda, když ji podpoříte a fakt jako za mě nebudete litovat, no. Teďka tady piju ódy, protože fakt jsem jako z toho unešená, fakt jsem jako to nečekala, jo, to jsem jako teda fakt nečekala, ale myslím si, že budete nadšení i vy. No a já se sama rozloučím. Doufám, že se vám videjko líbilo, že to bylo takový jako trošku dneska i víc to pipínění. Určitě to zase přidám do dalšího videjka, někdy dáme si zase třeba ranní rutinku nebo něco. A doufám, že budete spoko, určitě jestli to Q&A vyzkoušíte. Klidně se třeba nebojte napsat Katce, ona vám třeba doporučí přímo na vaši pleť nebo něco, jo. První, když tak třeba mrkněte k ní na blog, ona tam vo všech těch věcech má spoustu článků, tak třeba ji úplně neotravujete, pokud si třeba nebudete chtít něco koupit a jenom třeba jako ze zvědavosti, takže třete její čas, ale pokud byste měli asi vážný zájem a nevěděli třeba, jak to nakombinovat, tak ji zkuste napsat, ona vám poradí, ona je zlatá, takže určitě mi potom dejte vědět, jestli vám to taky tak sedlo a jestli vás to taky tak vystřelilo srnek jako mě, protože to sérum, jako to si tam dejte určitě, to je jako nářez, mám tam uží chlupy, takže jako přidaná hodnota. Děvčata, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Další video asi dám zase kecací nějaký takový pohodový chillovací pokec, protože teďka asi tak nějak se nebude dít, budeme teďka zase jenom malovat chodbu a takový jenom prostě tady pochůzky okolo, takže se nebude dít nic zásadního, tak si dáme zase nějaký pindací video. Kdybyste měli nějaký námět, o čem byste třeba chtěli kecat nebo na nějaký téma, tak mi to určitě hoďte do komentáře. A moc děkuji za vás za všechny. Dneska jsem právě psala status na Instagram, dejte si tam odběr. Jsem psala status na Instagram, že jsem za vás hrozně ráda a v tomto Brno mě úplně, jak jste mi tam potkávali a hlásili se ke mně a říkali mi takové hezké věci, tak mi to strašně v jedné věci pomohlo a možná ani nevíte třeba jak moc a jak mě to podpořilo a namotivovalo. Takže vždycky, když mě uvidíte, tak se ke mně hlašte, protože je to prostě příjemný vás vidět face to face, je příjemný vidět, kdo mě sleduje a prostě pozdravit se, dát si fotku nebo tak, je to fakt skvělý, no. Takže je to konec kecání, já jdu do pelechu a vy smějte krásně. A nezapomeňte všechny pipky a pipiňátušky, zamyslejte se. Čau.